Tak já vám přeju krásný den, vítáme vás u další krásné proměny. Dneska pro vás máme specialitu, protože nám přijela zdaleka maminka s dcerou. Já vás vítám, holky. Ahoj. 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 Já jsem Petra, ahoj. Šárka, ahoj. Ahoj. Ahoj, Niko. Čau. Tak a holky, odkud jste k nám přijeli z té dálky? Ze Žižkova. No a my jsme čekali, přijedu na koně a mě přijeli na Valšíkovi. Nevadí, holky. Co na, jaký máte očekávání od dnešní proměny? Takže uvidím nějaký nový účes na sobě, dlouho jsem nic nevýho neměla, tak... Super, skvělý, já si nějak zamyslím se nad tím. A co vy? Krásnou změnu, takže tady určitě budou dlouhý vlasy. Těšte se, budeme nastavovat, budeme dělat vohony, bude to pecka. Co vy myslíš ty? Já udělám krásnou základovku. Ano. A zvýrazníme určitě oči, jako maminky, tak i dcery. Tak máte se na co těšit, sledujte nás a my vám to za chvilku ukážeme. Mějte se. Takže já bych vám chtěl ukázat věc, kterou prosím vás doma nedělejte, není to profesionální, není to dobře. Mladý holky to rádi dělají a hrajou si na koloristy. Kupují si ty krabičky, kde je napsáno master color nebo já nevím, kolorist nebo co tam všechno je, ale pak vám vlastně dopadnou vlasy takhle, že ty vlasy jsou bez života a cuchají se, lámou se, protože ty disulfidové vazby, které tam drží ten vlas, se zlomějí. Přelomněj, nefungujou, musíte dohola pomalu. Takhle ne, prosím, děkuji. Takže Niky, když jsem tě viděl dneska ráno, tak jsem se velmi bál a prostě mě hlavou běželo, co vlastně udělám a co si můžu vůči tobě vůbec dovolit, jo. Tvůj sen byl mít světlý vlasy, já jsem ho chtěl splnit, tak splnil jsem ti tvůj takový nějaký sen mít hezkou celistou barvu? Splnil i nad mé očekávání. Jo. Spokojená. Upřímně bylo to i nad mé očekávání. A co dělá kolegyně? Tak Nikča má krásný zelený oči, tak jsem mi udělala kouřovky do zlata a rozbili jsme to takovou tou červenou matnou rtěnkou, co se teď hodně nosí. Takže za mě prostě má krásný zdravý lesklý vlasy a může na tom stavět na budoucí krásných vlasech a doufám, že se potkáme u profesionála a ne u amatéra koloristy. Takže dámy, doma, ne, mějte se hezky, budeme se těšit na další díle. Čau.